Tak jo, kluci říkali, že jdeme zajet nějaký závody v GTAčku, natočit nějaký videa, tak jdeme vybrat nějaký mapy. Zatím to tady zapnu aspoň tu hru, něco najdu, rozehraju se, to bude dobrý. Oh yeah, jdeme na to. Klasika, policajti. Oh, co to je? Co to je? Co se to děje? Co? Co? Co si mě? What the fuck? Hej, co to je? Kluci! Ho? Čau! Nazar. Já nemám žádný věci, chlapci. Všichni všechno drone, palí, jo? Krádou. Hoši, máte někdo pre mě lopatku? To není lopatku, krumpáče. Krumpáčem to musíš těžit všechno. Tak já vím, já jsem vás já zkoušel. Lopatku, já mám úplně všechno, sice mám jenom ironový armor, ale... Hej, co jsi našel? Pojďte ke mně, našel jsem normálně lampu z houby, hoši. Oh. Nepodkováte, vidíte mě pořád, já beru. Chlapci, já mám takový problém, já jsem se tady spavnul přímo v tom nedru a nemám žádné věci. Pohodě. To je potřebuji nějaký zazývá, jídlo. Ty neubírá srdíčka, to jenom zazývá, Kubo. Ne, potřebuji nějaký jídlo, prosím. Prosím. Ne, to Marve. Je hustý. Chalani, já jsem tu našel partu 5 endermenů. Já jsem našel taky endermena. Tady se budou dobře hantit endermeni, jo. Ahoj, já jsem hore. Já mám looting, takže endermeny zabijím já, hoši. Chlapci, máte prosím vás někdo nějaký jídlo? Ne. Řekni Tronovi, já jsem mu dával stack steaku. Cože, stack steaku? Děkuji. No už mám ještě další 3 doma, víš, v bedničce. já jsem si udělal množírnu na krávy, víš? A já přišel k těm steakům a Ečko, abych to sebral. Já mám 15 melonů a klidně se s váma o ně rozdělím, já jsem skromný. Já mám stack melonů, pokud to nemám 20 melonů. Jakože ne na účtě. Ale kdyby naučit, tak se rád dělím. já mám viac, tak já nevím, jakože... Tak já se rozdělím, jak se vem, tak znakaším a půjdem všichni jako na třetiny. Enderman, kamaráde. Dobře, počka, co? Endermeny už jsou v nedru? Tam jste zmizeli? Tam boli. Oni boli v nedri od jak živa. Oni od jak živa, od nějakého 1.9 možno. To já si tady pamatuju pigmeny a ghasty, člověče. To není piglin. Jo, není. Co to je? To je zombified piglin. Ano, přesně. To jsem povedal. Ale není to samotný piglin, kelo. Já jsem povedal, že toto je zombified piglin a Gamerik. Vy jste už našli piglina? Takže ano. A teďka by bylo nejlepší, když do něj... Počkej, to se nebude rád. Drej. Dobrý. V klidu, hoši, v klidu. Pojďme. Počkejte, Enderman. Yes. Já mám perlu. Krásno. Moje první je? Perla tady. Co to je za zvuk? To byl Enderman. Enderman umíral. Co to je za zvuk? To je Enderman. O, potom se dá lozit. A blík? Po čem se dá vozit? Lozit, ale lozit. Jo, už to vidím. Tam já pádím milí drahí prváci, rád by som len podotkl, Hel je profesionální hráč vanily a vě o všetkých mechanikách. On se snaží být len roztomilý. Pozor, když nespadnete dolů, jo, tady jak stojím. Tady pozor, ano. Jakub to nedá, Borci, to je moc složitý na mě. Ale neměli bys mě zpočovat cestu domů. Ne! Jo, to, to byl zase Javo. Kdo mě zhodil? Máme to v chatu. 19, 39, 100. Yes, máme to v chatu. Máme Tomáš pár endermenů, pokud by si silno chcel zabíjet. Jooo, nepomně asi. Okay. Víte, co já budu dělat sloupě? Já budu sloupový muž. Javo to zbyl ty, že jo? Já to vím. To jsem bol já. Ty jsi mě zhodil. Já jsem tu bol. No jasně. Musíš do noh, aby se netelofertoval. Ale ne, pomoc. Cítím, že Kilo bude mít první smrt tady. Ne. Ne. Oh, tady jich nějak moc, tady jich nějak moc. Jo, mám srdíčku. Jo, můžu. Hejle. Ne, já nechci první smrt. Hej, proč mám sebe poušny? Mám perlu. Uhlu jsem nechci první smrt, prosím. Kilo, prosím, zachraňuj. V klidu, kluci, v klidu. Tak ty endermeny nechte bejt. Já těž nevím, proč do nich pindáte. Ono se stačí na ně podívat, to běvíš. Kámo, tady všichni. Hele, našel jsem pigliny. Jo. Tak bych už ho plesk. Pomoc! Pomoc! Dobrý, mrtvej. Proč střílí po mně? Lebo nemáš nic zlaté na sebe. Pory sa všetci máme zlaté niečo. Hoši, mám 3 srdíčka. Pane bože, zachraňte mi někdo život. Tato nie je
To jsem asi mohl si něco vzít, že? Kam mě z něj padly dvě enderperly. Kámo, tak to co tady to? To je brutální bajon. To je bajon, to co jsme volali už předtím. A střela iba po tých, čo nemajú nič zlaté. Na samozřejmě útočí. Tak je po Jakubovi. Huši, já přísám, že jsem do něj nezautočil, mám za tu věc a za to mě. Prase, tady je Pumba. Huši, chcete jo, tak mám zlatý. Lucian, tady je Pumba, bacha. Tak nic. Já si vezmu na kaši. Ne. Co, máš něco zlatýho nebo co? Marvek, kluk! Kdo bude chtít, tak si u mě může zakoupit. Zadarmo. Já taky. Kluci, my nejsme na nedr připravení. Já zase na vás připravil. My nejsme na nedr připravení. Takže ty to vždycky začneš od začátku, hej? Jo jo, dokud tě nedohraju. Ne, už je tady zase ten týpek, střílí po mně. Ne, a větší agresivita je z prasať, jak keď dostaneš piglín prasat do Overworldu. Pak? Jo, ono sa premení a vtedy je ešte agresívnejšie. To ešte spravím, ja to dám niekomu do bejsky. Dobrá, tak to je v pohode. Dobrý deň. Zlatníctví u Nakašiho. Dobrý deň, co si budete přát? No, něco, co mě bude stát... Tohle. O, pane, drahocený zlatý ironový nugget. Si povíte mi, jestli v tomhle tom černým tom... Jestli v tom černém fortresu, pane. Jestli děkuju. Tam najdu i Blaze? Ne. Je tu ještě někdo, kdo nemá něco zlatýho? Skvělý obchod. Já bych prosím potřeboval zlatníka. Zlatníka na souřadnice 47 minus 75, prosím vás. Ještě něco mi dáš? Počkej, jako dovoz, jo? Jo, já jsem... Borci, vy až uvidíte, kde jsem tady zadělaný. A mám pod sebou asi 4 ty tapeky a mám tady... Mě uvidíte, mám tady značku. Prosím zlatníka. Dobře, dobře. Uděláme dovoz. Oni nemají rádi, když jim težíš zlato. Zlatníka, prosím. Už jdu, už se blížím. Nemůžu tě najít. Dobrý den, pane. Proč je tady Hoši? Modrý oheň? Dobrý den, pane. Aha, to bude... Ale ty jsi děvkeli zase. Já jsem posílal souřadnice. Já jsem posílal souřadnice. Ale děkuji. Nečakal mám, si. Mám tady to, toto si může jablíčka. Každý sám robit u seba, tak to preskumávat. To je přesně tolik, kolik to stojí. Děkuji. Tak to se za váma vrátím. No. Je liany, rastu z hora nadol a v zelenom z dola nahor. Už to vím. Jo, to je taká ďalšia taká novinka. Hej, počkat, proč to zase po mně? Gamer, ty jsi tady do nich utočil. Ne, oni zautočili do mě, tak jsem zautočil já do nich. Wow. Jakub ty takový totiž... boháč, tyjo, zlatý chestplate. Hele, co znamená, když mám na něčem enchant piercing? Já na to nevidím jsem, žádný piercing. To je na kušu, já se nemýlím. Já bych řekl, že ano, má piercing. No právě, že nemá piercing, si to prohlížím, ano, nemá piercing. Vážení přátelé, zlatnictví u Nakašiho znovu otevírá, kdybyste chtěli obchodovat. Tak tady máme speciální nabídku, ano. Doporučuju. Každý si u nás může vybrat jeden zlatý ingot na obchodování s těma prasečíma chuligánama. Piglinmi. Ano. Počkej, ty když mu hodíš ingot, tak on ti dá nějakou random věc? Ano. Počkej, tak já těch ingotů mám 30, tak já to jako zkusím. Ty máš takovou smlou s tými prasatami už počkej, nejde. Počkej, ingoty. Máš ingot? 30 ingotů? Nuggety? Já mám ingot. Mám teda 13, ingotu mám 13. Nuggetky ti len zobere, zasmej se na tebe a odjde. Aha. To je hustý, to jako fakt takhle dávají. Zakrochtal. Ježiš, ten pidi piklínek! No, ten pidi taky umí dobře utočit. Počkej, já mám dát to zlato, jo? Mám na něj kliknout pravým, to je na toho. Ne, hoď mu to, hoď mu to, hoď mu to. Ne, stačí kliknout pravým. Oh. Na mu to můžeš hodit. OK, co mi dáš, kámo? Bůže. Já jsem dostal fire resistance. Já si myslím, že ty obchody se nevyplatí moc. Marve, dívej, on se prostě 6x slíkl. A ale tom... kvůli tobě, já jsem za ten gol slíkl z kůže. Kubo, buď hrdý. 6x. Problém bylo předtím, ano? Že jsem si nastavil spawn, takže jsem musel lodičkou. Hej, hej. Já jsi taky nenastavil spawn. Kamo, to je dobrý, když si hodí spawn pojistu v nedru, tak je to mega. Ne, to je nějaký bait tady. Jako, ne, Kubo, no, Kubo, jak je tady update, tak můžeš celou dobu normálně žít v nedru, jako for real. No, pojď. A co se ne, jako postel udělá? Kámo, snad se nebojíš postel. Já vám nevěřím, to je nějaký normálně bait určitě. Ježíš, Kubo, prostě si lehni, kámo, ať si to můžem screenu na náhledák. Dobře, tak já si tady odložím věci jenom do toho, jo? Tak okay. Si hned zobereš nás, pojď uvidíš.
No nevím úplně. No tak never, no. Takhle to tady nahážu. Komu můžeš verit, keď ne mě? No právě, že to mě ne. Dobrý, dal jsem si to všechno do toho. Hej, to je, jak se na mě všichni díváte. Já jsem to tušil, že se jí to taky ostane. Počuj, Jakub, už jí někdo povedal, že ty keď si lahneš do postele, tak to zapálí okolie. No hele, člověče, řeknu ti, že to aj bouchlo. Jakub si mi dlužně jednu postel. To ještě zaplatíš, kámo. Ještě si zaplatím postel, jo. Nice. Doufám, že jsi pojištěnej, ty jo. No, hele, už jsem se respálil. Tak až je vyměním. A Jakube, chceš novou postel? Ještě, že jsem si ty věci uložil. Já jsem to tušil, že se něco blbýho stane. Au! Ne, já zase nemám tu zlatou věc na sobě. Mě to bouchlo, ta zlatá věc, pomoct! Zlatíku, zachraň mě! Zlatnictví tady. Ne! Zabijte ho někdo. Počkej, abych s ním chtěl obchodovat. Au! S tím malým se nedá obchodovat. Mám. Pane, to váška zlatých bod. Kde? Tady, pane. Děkuji. Děkuji za záchranu. Tak nejsou to moje zlatý boty. Já jsem si totiž zapomněl složit, odložit ten chestplate. No já už vím, to jasný. Ten bouchl se mnou. Jo. Čau. Gaz. Wow, já mám luk. Jdu na něj! Počkej, já mám kuš. Oni teďka nad lávou, ne dobrý. Něco vypadlo. Dvě věci, XPčka asi a to ne, týra možná vypadla. Ne, dust. Gunpowder mám dvakrát. Jakub, kde si ty tady to je, už to vidím. Tady. Tudy, pojď sem. Tady jsem. Dobrý den, pane štítaři. Fko slačke, to bys mě vyvíjel. Pojď Marve, ukaž se. Jo, to proletělo. Tady, hezky pěkně. Uhuhu. Mami. Tam je gaz, Marve, napravo. Kámo, ty zlatý bloky tady, ojojoj. Hele, tady máš modrý oheň. Já už ťažím zdroj modrého ohně. Chestplate zlatý. Pozor, někdo jako po nás? Otevřít pedny můžeš, ne? Ne. Oni to nemají rádi. Aha, já jsem jí ty pedny už vykrál. Prej, oni to nemají rádi. No, oni jsou do... Bacha! Jo, nepo mě! Já jsem ti mohl říct, že už jsem ty pedny jako vylůtil. Ne! Borci, dejte mi to tam někdo do Česku, prosím. Postel, jo? Ne, my to dát Česku nikdo nebude. Jo. Tam si můžeš pak nastavit spawn, abys to neměl daleko. On si oblíkl tam od tvojí gold část. Fakt? Jo. Tak to ne, ty prase, jdu na tebe. Kejmřej, veď cestu. Počkej, Brašku. Kejmřej, stopuj. Ty krasa, nevím kudy. Kdybys počkal? No čekám tady na tebe. No tak vidíš. Ale nemám nic zlatýho, jo počkej, to by bylo možná dobrý si něco dát, počkej. Kamu, já ti můžu něco to. Ty jsi to vybral celý, že, to zlatnictví? Jaký zlatnictví, tady nebylo žádný zlatnictví. Bože. Ne, už jde po mně. No, tady máš. On už jde po mně, gamer. Jak si tady chce založit. On to čorknul. Obchod. No, protože jsi to nevzal. Já jsem doma. Jsem mrtvý. Bože, není možný. Znovu. Tak tam na mě počkej. Já ti tam do té bedny, jo? Já... Na kaši je zlatník, to má vždycky něco. Zlatník si ho na kaši ho znovu otevírá. I když teda musím říct, že ti jeho feláci ho tady zradili, jo? Tak, tady máte, pane gamer. Takovej dealer tyho zlata tady hlavní. No právě, že ten minulý dealer ho normálně ťafnul. To tam měli nějaký nepokoje. To byla konkurence, no, prostě. Tak takhle to tady chodí v tom nedru, jo? Toto prasata, co vám budu povídat. Jo, to dej doprava. Marve, už to vytěžil? Ale? Ne, protože tady na mě útočí třeba 23,8, 10 já to jako vidím. Slimu. Marve, tam pro tebe štít. Aspoň něco ti dám. Děkuju. Jo. Jak jsou malý, tak se strašně vyhytujej. Proč? Kdo mě zhodil? Piglin tě zhodil. Kdo to byl se mnou nahoře? Ne, někdo zhodil z vás. Já nemůžu.
Já se bojím. Gamer. Gamer. Neobíhám to, ale vrchním patrem. To je fakt bolest. Kamo, já už se k vám ani nedostanu. Mně už se tam ani moc nechce. Zvládl jsem jim ukrást 11 diamantů goldových bloků, než na mě zautočila obrovská rodina jejich. To to byly poslední healový slova, nic už jsem neslyšel. Já už ti nevěřím. Zatím. Mám plný inventář, ale. Tam nejdeš, co? Už jsem tam dal, spam fajn. Počkej, až bude noc. To se stane něco hodně speciálního. To si do té postele klidně je můžeš lehnout. Ale bojíš se teďka trošku těch postelí, co? No, vy mi pod ně dáváte ten tyčko. Jakubovi vybudujeme takovou paranou, že už v životě nepojde do postele. Kamo, postel v Minecraftu? Hell no. Co se stalo? Nebudem se o tom bavit. Tak který dealer to byl tentokrát? Ty jsi normálně skočil do lávy, já jsem to viděl. Ale kdybyste chtěli, jo? Nějaký zlato. Kamo, on se respavne a hnedka prostě, ale kdyby jsi chtěl nějaký zlato, tak kamo, už kamo, mě to zlato dát můžeš, podívej se, jak mám velký kalho, teď mi se tam toho vejde tolik do těch kapes, já jsem jak krteček. To je pravda. No a dámy a pánové, to jste mohli vidět naši výpravu do Nedru na tady tomto serveru Miner, kde jsem se vlastně poprvé spustil, když kluci šli do Nedru a byl jsem úplně bez věcí. Já v Minecraftu. Nikdy jsem Minecraft na YouTube netočil, kdysi jsem to hrál jako malej úplně, ale chtěl bych vám takhle úplně na start říct, že pokud uvidíte něco, co neumím, co mi nejde, tak hele, nejsem v tom úplně zkušený. Klidně mi to napište dolů do komentářů, za ty budu moc rád vždycky, když mi dáte nějaký rady, protože vyloženě tady u mě uvidíte, jak se jede Minecraft úplně od začátku až do konce, protože já jsem opravdu nikdy survival klasický nehrál nějak extra dlouho sám, vždycky jsem si udělal nějaký základní domeček a něco jsem vytěžil, takže jo, budu tady s klukama hrát, uvidíme, jestli se vám to bude líbit, pokud se vám bude líbit tenhle díl, tak tam určitě pleskněte like a prostě budeme v tom pokračovat. No a vy vidíte, že nemám úplně moc věcí, protože za tu dobu, co jsme byli v Nedru, jsem tam umřel se vším, co jsem tam natěžil, takže se tam budeme muset někdy vydat i znovu prostě společně. No a taky takhle vypadám. Vy, co sledujete videa třeba u Game Říká, u Kela, u Java, Hejla, Marva, prostě u těch kluků, se kterými já jsem už točil a byl a hráli jsme nějaký minihry nebo nějaký věci, tak takhle vypadám. Jsem tam prostě takovej Esho profesor, něco prostě z Pokémonu, jak když jsme točili ještě dřív ke klukům jednu sérii. No a já už jsem si tady i vybral na tomto serveru místo, kde bych chtěl bydlet. Tady vám, když tak ukážu mapku, jak vypadá a přiblížím vám asi nebo ukážu, kde bych chtěl být. Takže já se tam asi teďka budu snažit přemístit, jelikož je to celkem daleko tady od toho spavnu, který tady je. No a jak říkám, budu rád, když mi dáte zpětnou vazbu, jestli budete chtít další díly, tak to určitě nějak vymyslíme. Ale já jakožto Minecraft YouTuber to vůbec nejde dohromady, takže budeme muset všechno nějak vybudovat společně a začít spolu to nějak tvořit. Takže tak, já se vám ozvu z místa svého domu a tam to nějak, co to tady je? Co to tady je? Co to tady postavili kluci? Už je tady hrozně moc lidí, určitě víte, co sledujete u ostatních kluků a tady je jakoby obří slime, ale postavený z bloku. OK, co to je? Jeden diamant stack. OK, tady už možná začíná nějaký obchod nebo něco, no nicméně to nás teďka nezajímá, jdeme se přemístit na místo, kde bych chtěl začít trošičku bydlet. Já tady budu dostávat úplně všechny achievementy, jako třeba crafting table jsem postavil, jo, nebo nějaký, to jste mohli vidět už z Nedru, že dokážu postavit něco, já jsem chtěl tu slepici ještě, já nemám žádný bloky, že, já teďka, jo, něco tady mám, OK, něco bych tady měl. Teďka ještě musím začít se naučit překlikávat. Jo, tak já si rovnou postavím dvojitej. No, dámy a pánové, já myslím, že to bude sranda se mnou. Myslím, že někteří dohrajete Minecraft dlouho, tak se tady budete velmi bavit nade mnou. Jelikož, jo. Děkuju, slípko, to jsem potřeboval. Bude to zajímavý a mějte se mnou pevné nervy. A tady bych si mohl dát lodičku. Protože já jedu na souřadnice minus 230 a nějakých 200.
tady to vypadá hustě pod tou vodou. Hlavně lidi, já jsem Minecraft hrál strašně moc let dozadu. Já teďka co znám jenom fakt jsou ty minihry. Takže tady ta 1.16.1 nebo jak to teďka je, úplně ta nejnovější verze, tak prostě vůbec jako netučím co všechno nový tady a ten Nether pro mě byl úplnej úlet. Takže no, jo, ale tady to chobotničky znám, tam byla želva nebo něco, tak to vůbec prostě neznám, to za mě vůbec nebylo, když jsem tu hru hrával. Nicméně jedu na 1260 a na 230, takže už bych tam měl každou chvilkou bejt. Teďka jsem trošičku zatočil blbě, musíme tady víc doprava a ano, tohle je ten biom, který si mě se mi na mapě líbil. Jediná nevýhoda bude, takže mi tam asi neporoste moc stromů, ale chtěl jsem se zabydlet tady, takže to vymyslíme nějak tady, je tady voda, takže jsme se dostali semka celkem rychle, fakt to byl jako střih pro vás asi třeba 3 minutky, 4, takže úplně v pohodě. No a já tady teda zavítám na své místo, přesně kde mám mít 12 takhle. No, ale tady se mi to líbí. Teďka, jak se dostanu z lodi? Jo, shift, OK. Shift, to by mohlo vejít v pohodě. Tak, takhle si to vezmu, super. Tady dokonce je už prostě i to jiný, jak se jinak seká a tak. Já jsem byl zvyklý na to klasický klikání předtím, že jo, ale na útoky to teďka... Op. Jo, kaktusy jsou píchlaví, jasně. To by mě mohlo dojít, takže nemůžu úplně k ním. Tady se mi to líbí, jsou tady zvláštní bloky, takový barevný, dobře. Tady dokonce máme hnedka nějakou jeskyni, OK. Takže zkusíme to tady, když se mi to tady nebude líbit, tak se samozřejmě ještě můžeme přemístit. Ale já si myslím, že by to bylo fajn a hlavně, OK, tohle asi půjde krumpáčem, že jo. Já bych chtěl být někde takhle jako nahoře asi, takže si to tady nějak začnu tvořit a já nemám postel, jo, ale postel si můžu vytvořit, takže aspoň tady uděláme nějaký ten základ, počkejte. A hlavně víte, co je nejhorší? Kluci tady tento server mají na hard. Mají ho na hard. Já jako, že jsem nikdy nehrál Minecraft, tak jakož ten survival, tak tady hnedka budu hrát na hard. Což mi připomíná, že bych asi jakoby, jo, dobrý, Kelo se vyspal, takže pohoda, že tady nebude teďka noc, ono stačí, když se tady na tom serveru vyspí jenom jeden člověk, takže to je super, že teďka prostě mě tady nezničí nějaký monstra, že jo. Tak, ale postýlku, jako náš spam point, bychom si tady mohli setnout, takže když umřeme, tak se spustíme tady, že jo, taky ty základy v Minecraftu chápu, ale když prostě uvidíte něco, co dělám blbě, tak mi prostě řekněte, prosím vás, jo, tady třeba to dřevo, vím, že můžu shiftem celý, jo, to vím, že takhle kluci urychlujou někdy, já jsem tady chtěl postavit jenom nějaký jako základ pro domeček, no nebudu to teďka nějak jako hrotit, že mám to mít ze stejného materiálu úplně, ale něco na ten první díl, aby jsme postavili, jo, jako řekněte mi. Měli jste snad nějaký hezčí Minecraft domeček, když jste začínali? Já myslím, že můj je určitě hezčí, hele. Já myslím, že můj je určitě hezčí a tady to uděláme tak, že tady bude východ, tady si potom dáme dveře. Je, to jsem nechtěl. Šup. No a jakoby, dámy a pánové, já myslím, že pro tento první sestřih z Netheru a najínění, co? To, že jsme našli místo, kde vlastně bude naše hlavní útočiště, tak si myslím, že to bude z dnešního dílu všechno. Fakt mějte vědět, jestli chcete i pokračování, další díly. Samozřejmě já budu dále natáčet hry, které natáčím normálně. Tohle bude taková série, kterou budeme mít navíc tady. A když se vám bude líbit, tak samozřejmě to může vycházet častěji. No a tady by to potom chtělo nějaký schody, že jo? OK. No a já si tady ještě dodělám střechu, nějak se tady zabydlím do příště. Tady si dám hlínu a potom si tam dám strom, který mi tady asi nevyroste, takže si tady radši dám kytičku. Nicméně lidi, pro dnešní video z Minecraftu to bude všechno, je to zvláštní prostě točit Minecraft úplně poprvé v životě, ale třeba se vám to bude líbit a budeme v tom pokračovat, takže jsem zvědavý opravdu na vaše reakce. Určitě pokud se vám líbilo, tak tam pleskněte like, pokud jste na kanále nový, tak budu moc rád, když si zakliknete i odběr, určitě zavítejte i na Instagram a pro dnešek z Minecraftu to bude všechno, tak se uvidíme příště, mějte se hezky a čau. Jo, správně bych se měl asi rozloučit takhle. Čau.